pak sama v mé nepřítomnosti dobalila 21 krabic. Balila to s ní takzvaná silná pětka fanklubu, jak jim říkám. Těch pět báječných lidiček to zařídilo tak, že mě do starého bytu po koncertu v Lucerně už nepustili. Přesunuli mě prostě do nového bytu i s posledními zbytky věcí. Já už zatím zkoušela v Lucerně. Večerní koncert byl vyprodaný do posledního místa. A já vnímala jen tu nádhernou atmosféru. Byla jsem šťastná. A na byt jsem zapomněla. Až když mě kluci z fanklubu odváželi s horami kytek od diváků na novou adresu.